Tak vážení přátelé, tady je Honza Hroch. Právě vám ukazuju cestu ze Ždírce nad Doubravou do kempu Moře u Rybníka Řeka, kde se bude konat festival Hrošení 2020 a s trochou štěstí i další ročníky. Takže ze Ždírce nad Doubravou do Krucemburku jsou to necelý 2 kiláčky, je možná tak 1,5 km po ty krásné rovné silnici. A jak vidíte, cesta je to příjemná. Na pravé straně cyklostezka i stezka pro pěší. To znamená, že i pěší lidé tu vzdálenost zvládnou bezpečně a bez nějakých velkých zajížděk, objížděk, obchůzek a obchvatů a tak podobně. Tak, blížíme se k obci Krucemburk a tady bych vám doporučil opravdu zpomalit krásně na nějakých těch 50, možná i míň, protože je tady semafor, který vás jinak nepustí, bude tam, jak vidíte, pouštět červenou, takže právě jsem snížil rychlost na 50 km/h a krásně už tam blikla zelená. Tak, a nyní budeme odbočovat doprava na Staré Ramsko, odsud jsou to 2 km. Je to taková nejkratší, podle mě nejschudnější cesta, nejjednodušší, kterou já hrozně rád jezdím. A je to takový prostě pohodový, žádný kliky, háky, zajížďky a tak podobně. Tak, jíždíme z Krucemburku. Tady je cestička taková menší, nerovná, ale za to dá se říct i pro pěší. Také je bezpečná, takže se krásně procházkou projdete až do obce Staré Ramsko. Nejedu nějak zvlášť rychle, aby se případně dvě auto tady krásně vešly, takže raději s menší rychlostí. Blížíme se do obce Staré Ramsko, po levé straně zdejší rybník. Opět dodržujeme rychlost 50 km/h. Tak, zde se dáme doprava, doleva po hlavní silnici. Tak, a nyní je to do kempu Moře u Rybníka Řeka už jenom pořád a pořád rovně. Nikde se neodbočuje, nikde se příliš nezatáčí, stále rovně a rovně. Krajina, to je krásná procházka po pravé straně rodinné domky. Zde nádherná tady věc, mají tam takové hrnečky na plotě ozdobné, je to hrozně moc hezký. Po levé straně potom chatky, to je asi i taková chatová oblast. A tak, tady jsme u konce Starého Ramska. A stále pokračujeme rovně a rovně a rovně. Cestička je to úzká, ale dovede nás právě až na to místo, které je pro nás nejdůležitější. Tak žádná velká rychlost, do těch 50 to úplně stačí. Po levé straně je osada Souhvězdí, kam lidé jezdí na víkend i na týden. I tady je potom možné třeba sehnat ubytování, kdybyste se chtěli přijet podívat, ale sehnali jste už bydlení přímo v kempu Moře. Tady si blížíme k mostečku, kde opravdu doporučuji jezdit pomalu, protože se tady těžko vyhnou takhle dvě auta, takže opravdu dávat pozor, jestli náhodou něco nejede. Opravdu pomalu. Další mosteček, tak. Doleva je odbočka na parkoviště, kde se dá krásně zaparkovat. Ale my pojedeme jakoby po hlavní a vynoříme se už přímo
tak, jak jsem vám to slíbil, v kempu moře u rybníka řeka. Je to tady nádherný a když se podíváte, tak vzadu svítí Maringotka a zhruba tam v těch prostorách se bude konat festival Hrošení. Já věřím, že spoustu a spoustu ročníků, a na které vás samozřejmě velmi srdečně zvu, takže rád vás uvidím a posílám veškeré pozdravy všem z kempu moře u rybníka řeka. Mějte se krásně, zdraví vás Honza Hroch, ahoj!